To je jasný. Jak se to stalo? Vlezla jsem pod brejlema, vlezla mi pod vokem. Čtyři plný. Tady jsem chtěl sundat brejle, jak jsem trefil hranu a neudržel jsem řidítka. A chce jet dál. Ještě hodinu. Mega pyšná. Takhle pyšná jsem na něj. Pusťák je to. Kolik je to? 19. Stupně na tu páku, na konce toho. No, ono se to ubrousí. Dobrý? Jede, pojď. Kurva, tak se mě, drží ta nohu. Ale drží nohu, vám by se neměla vyvlíknout celá. Tak pojďte s těma dárkama.